Dnešní pachatel se jmenuje Karl Denke. Je to jeden z těch nejznámějších německých sériových vrahů a jak už se trošičku začíná stávat menší tradicí, ano, je to další kanibal. Navíc Karl Denke jako takový zvrhlý bonus lidské maso prodával, takže ho konzumovali i lidé v jeho okolí, aniž by o tom věděli. Ale o tom si povíme trošičku později. Karl Denke měl zajímavou pověst ve své komunitě, protože nikdo po skoro 20 letech, kdy tohle to všechno dělal, tak nikdo z jeho sousedů a nikdo z té komunity nechtěl uvěřit tomu, že by Denke, kterému mimochodem jeho okolí říkalo Vater Denke nebo Papa Denke, čili tatíček Denke, přece by tohle to nemohl udělat. Spolu s dalšími veleznámými německými sériovými vrahy, o kterých jsme si mimochodem už říkali, minimálně o některých, Fritz Haarmann, Peter Kirten a pak ještě dva, které teprve na seznamu mám, nejsou o nic lepší, a to Karl Grossmann a Friedrich Schumann. Máte se na co těšit, všichni tito vrazi mají něco společného, kromě toho, že jsou tedy z Německa, kromě toho, že figurovali v Německu a vraždili přibližně ve stejné době, tedy na začátku 20. století, kolem 20. let 20. století byla přesnější. Hodně z nich má také společné to, že to buď tedy byli kanibalové, nebo nějakým způsobem s tím lidským masem obchodovali nebo s ním něco dělali. Geograficky je Karl Denke trošičku zvláštní, protože vzhledem k tomu, že se pohybujeme zase trošičku v historii, Karl se narodil v roce 1860. Německá říše nebo německé císařství v té době vypadalo poměrně jinak, než vypadá teď momentálně Německo. Takže fyzicky vlastně Karl Denke figuroval na území Polska, přesněji v oblasti Slezska, takže dokonce nedaleko našich hranic. Nicméně v té době to pořád patřilo do německého císařství. Takže Denke se narodil 11. února v roce 1860. Narodil se severovýchodně od města Münsterberg. Mimochodem, toto město už neexistuje, minimálně ne pod tímto jménem. Dnes toto místo naleznete pod jménem Žijembice. Karl se narodil do poměrně bohaté německé farmářské rodiny, takže měli poměrně velkou farmu se spoustou polností a vedlo se jim dobře. Nemáme moc informací o tom, jak vypadalo Karlovo dětství a jeho dospívání, jenom víceméně útržky sem tam, které nám dávají alespoň malinký náhled do toho, jak to u něj vypadalo. Skoro překvapivě, tak nemám žádné informace o tom, že by na něj rodiče byli zlí. Nemám ani žádné informace o tom, že by ho extra rozmazlovali. Víme minimálně o jednom starším bratru, kterého Karl měl. A co se jeho docházky do školy týče, moc informací jsem nikdy nenašla. Co ovšem víme, je, že byl považován spíše za takového tichého, trošičku jakoby zakřiknutého hocha. A důležitou informací, a řekla bych i důležitou událostí v jeho dětství, je věk 12 let. Protože zdroje uvádějí, že právě ve 12 letech se Karl zbalil a utekl z domu. Můžeme se dnes jenom domnívat, co přesně bylo důvodem, proč utekl z domu. Mohly to být problémy ve škole, mohly to být problémy doma. Nikde jsem se opravdu nedočetla úplně přesně detaily, co se mohlo stát. Po vystudování základní školy nastoupil jako učeň k zahradníkovi. Toto zaměstnání ho zaujalo natolik, že se tomu věnoval i později v budoucnosti, když byl mladý dospělý. Poměrně brzy si tedy začal vydělávat a asi chtěl být co nejrychleji nezávislý na své rodině. Velký zlom v jeho životě nastal, když mu bylo 25 let, protože jeho otec zemřel a jako jsem zmínila, že to nebyla žádná chudá rodina, spíše naopak, tak došlo na dědictví. Karl měl staršího bratra, který zdědil tu rodinnou farmu, ale Karl nepřišel po ně zkrátka, protože dostal poměrně dost peněz, za které si mimochodem také koupil nedaleký pozemek s menší farmou a tam to chvíli zkoušel právě jako farmář. Ačkoliv nemáme úplně moc detailů z jeho života, rozhodně podle toho těch popisů z těch zdrojů je vidět, že Kára byl velice inteligentní,
co se týče právě podnikání a obchodování. Nebyl to žádný hlupák, ačkoliv farmaření asi nebylo úplně něco, co chtěl od začátku svého života dělat, tak se mu vedlo poměrně dobře. Po nějaké době, když už ho to víceméně spíše přestalo bavit, tak tuto farmu, kterou založil a nějakou dobu fungovala, tak za výhodnou cenu prodal a peníze použil k tomu, aby ve městě zakoupil dvoupatrový dům, obytný dům, který měl hned několik bytových jednotek. Karl Denke se do jednoho z těch bytů nastěhoval, ale primárně tento dům fungoval pro něj jako zdroj příjmu, což je velmi chytrý způsob, jak si vydělávat a řekla bych i poměrně stabilní. Velmi důležité je zmínit to období, ve kterém vlastně Karl Denke žil. Narodil se tedy v roce 1860, dospělost prožíval na přelomu století a v Německu to nebylo úplně nejlehčí. Lidé se dostávali do finanční krize, poměrně dost často byla vysoká inflace. Evropa totiž byla na pokraji vypuknutí první světové války a všechny tyhle ty politické neshody se samozřejmě jako vždy odrážely i na obyčejných lidech. Už jsem zmiňovala, že Karl byl velice s dobrým obchodníkem a není to, že bych se ho chtěla zastávat, ale musím být objektivní. A opravdu byl, protože si založil právě nedaleko tohoto obytného domu, založil si malý obchod, obchod s masem, abych byla přesná. A spoustě z vás už to začíná všechno dávat smysl. Takže Karl obchoduje s vepřovým masem, které nejčastěji nakládá, takže prodává nejčastěji nebo nejoblíbenější výrobek, který se u něj prodává, je nakládané vepřové maso. Mimo to tak také nabízí různé kožedělné výrobky, pásky, brašny, šle a podobně. To si zapamatujte, ještě se k tomu vrátíme. Vydělává se díky tomuto obchodu velmi dobře na tu dobu. Nikomu nepřijde zvláštní, kde pořád to maso bere, že? Ale zase, k tomu se dostaneme o něco později. Velmi důležitou roli v této kauze hraje jeho pověst a to, jak ho bralo jeho okolí. Karl Denke byl sice nezadaný, neměl ženu a neměl ani děti, nicméně měl ten byt, měl obchod, který mu vydělával čím dál více. To je natolik, že prodával maso nejen v tom obchodě jako takovém, ale i často obchodoval v okolních obcích, či městech, či na místních trzích. Lidé ho znali jako váženého muže, který vždy by komukoliv pomohl, nikdy nedělal žádné problémy, alkohol mu absolutně nic neříkal, nepral se, nehádal se, prostě ideální muž. Velmi aktivní byl také v místní církvi, hrál na varhany v kostele a také často při různých církevních akcích tak nosil kříž. Takže byl opravdu všude vidět a byl pokládaný za jednoho z těch nejlepších členů komunity. Navíc Karl také své komunitě hodně vracel. Dbal na to, aby se všichni, kdo k němu přišli, tak vždycky se měli dobře, každému pomohl, když za ním přišel, že potřebuje pomoci a využíval právě, dokud měl ten dům, využíval to, že má místo, takovou jakoby ubytovnu částečně také, protože kdokoliv, kdo se dostal do tohoto města, třeba jako nějaký potulný řemeslník nebo tulák, či dokonce bezdomovec, někdo, kdo se prostě ocitl ve špatné finanční situaci, vždycky mohl jít za Papa Denkem, protože ten mu vždycky pomohl. Nabídl mu teplé jídlo, nabídl mu místo, kde může přespat, nabídl mu i práci za pár peněz, že mu s něčím třeba tam pomáhal. Takže když jste se objevili ve městě a měli jste nějaké problémy, kohokoliv byste se zeptali, všichni by vás odkázali právě na Karla Denkeho, protože byl známý tím, že těmto lidem pomáhal. Co bohužel všichni sousedé v komunitě netušili, je, že Karl tímto způsobem získával zdroj obživy. Karl totiž, aniž bych chtěla extrémně přeskakovat dopředu, Karl totiž, a už to většinu z vás určitě napadlo, neprodával jen vepřové maso, prodával ve svém obchodě i maso lidské. A zdroj tohoto lidského masa právě nacházel v těchto chudých, potulných lidech, co se prostě dostali na okraj společnosti. A vždy, ani vlastně nemusel jako klasický sériový vrah vybírat si své oběti nebo někde na ně číhat v křoví, protože mu vlastně sami chodili domů, což je asi ta nejsmutnější část.
Plus samozřejmě to, že ani nic netušící sousedé v okolí mu vlastně ty oběti posílali, protože vždy, jak jsem zmiňovala, vás poslali za Karlem, protože je ten nejhodnější, který vám pomůže. Nikdo si toho nevšiml, ale opravdu lidé, kteří ke Karlovi Denkenovi došli, málo kdy už vyšli ven. Všechny by to tedy Karlu procházelo možná až skoro do nekonečna, kdyby v prosinci 21. v roce 1924 neudělal chybu. V noci z toho obytného domu se ozval křik a vyběhl z domu mladý italský tulák jménem Vincenzo Olivier. Ten vyběhl na ulici, držel se za hlavu, ze které mu tekla krev, a to z toho důvodu, že ve spánku měl 8-centimetrovou tržnou ránu. Běžel po ulici, křičel a snažil se dovolat nějaké pomoci. Obyvatelé té ulice začali vycházet ze svých domů, aby se podívali, co se děje, a Vincenzo k ním přiběhl a začal popisovat, že nějaký blázen se ho právě snažil zabít sekerou nebo krumpáčem. Proto má tu obrovskou ránu na hlavě. A ještě předtím, než mladík upadl do bezvědomí, stihl říct, že ho napadl Karl Denke. Což naprosto, naprosto šokovalo všechny, co tam byli kolem, a vůbec tomu nechtěli věřit. Policie dorazila na místo, mezitím odvezli mladíka do nemocnice, kde mu ošetřili ránu, a policie ho vyslechla. Nicméně v zásadě byli úplně, se na to dívali stejným způsobem jako ti obyvatelé, protože nevěřili tomu, že by ten vážený pan Denke mohl něco takového udělat. Vůbec nebrali pořádně v potaz tu Vincenzovou výpověď a nechtěli úplně moc do toho šťourat, protože nechtěli přece nějakým způsobem pošpinit tu čistou pověst Karla Denkeho. Nicméně nakonec došlo na vyšetřování. Některé zdroje uvádějí, že policie samotná se rozhodla za Karlem jít proaktivně s tím, že by se ho chtěla zeptat, jako tady tenhle ten mladík o vás tvrdí takovéhle věci. Někde jsem se dočetla, že policie do toho ani úplně moc nechtěla šťourat, ale když se to dozvěděl soudce, tak nařídil, že by se to nemělo nechat jen tak, a nakonec tady začalo to vyšetřování. Tak jako tak to skončilo tím, že policie zaklepala na Denkeho dveře a ten jim otevřel, nepozval je dál, ale otevřel jim a řekl jim, co se děje, a bez problému si s nimi promluvil o tomto útoku. Při tom prvním rozhovoru s Karlem se ho na to samozřejmě policisté zeptali, že tady tenhle ten mladík o něm tvrdí takovéhle věci, a Karl k překvapení všech přiznal, že opravdu na něj zaútočil, ale prý na něj zaútočil kvůli tomu, že ten mladík byl nějaký prostě pomatený a zaútočil na Karla. Takže Karl na něj vzal sekeru, kterou prostě doma měl, což nikomu nepřišlo zase tak zvláštní, vzhledem k tomu, že měl obchod s masem, a že na něj tu sekeru nebo ten krumpáč, něco takového, zase některé zdroje uvádějí to, některé zdroje uvádějí ono, ale prostě vzal tento nástroj s největší pravděpodobností sekeru a bránil se a udařil toho mladíka do hlavy při sebeobraně, což policii přišlo celkem logické. Nicméně, aby mohli sepsat veškeré hlášení a všechno, vzali Denkeho na stanici, kde měl čekat do následujícího dne, aby přijeli vyšetřovatelé a mohli to všechno prostě sepsat a mohli pořádně udělat jeho výpověď. Policie tedy teď pracuje s dvěmi verzemi jednoho příběhu. Karl Denke tvrdí, že ho mladý Olivier napadl a že on se bránil. Olivier tvrdí, že ten příběh byl mnohem drsnější. Popisoval totiž, jak se vůbec k Denkemu dostal a co předcházelo tomuto celému útoku. Vincenzo se dostal do města a stejně jako spousta jiných lidí již před ním neměl peníze a zháněl pokud možno nějaké ubytování, a pokud by si mohl vydělat nějaké peníze, proč ne, ještě lépe. Různě se poptával po ulici a tak jako ve spoustě případů před ním, i tentokrát ho sousedé odkázali na dům Karla Denkeho, ať tam zaklepe, že mu určitě Karl pomůže, protože přesně tohle on dělá. Takže Vincenzo tam přišel, zaklepal, Karl Denke otevřel a domluvili se, že jo, není problém, tady můžeš si dát teplé jídlo, můžeš tady přespat, a pokud si chceš přivydělat pár peněz, tak potřebuju, abys pro mě napsal dopis. Vincenzo s tím souhlasil, sedl si ke stolu a čekal, až mu Karl Denke bude diktovat dopis, který má psát. Karl začal mluvit a jeho první věta byla: Adolfe, ty tlustá svině.
To mě pobavilo. A Vincenz asi se taky trošku podivil, protože se prý údajně v té chvíli otočil na Karla, asi jako abych se podíval jako vážně, tohle mám psát, ale tohleto zaváhání, dá se říct, a to, že se otočil směrem ke Karlovi dozadu, tak mu dalo šanci přežít, protože Karl mezi tím, a upřímně to byl celý jeho důvod, proč vůbec chtěl, aby Vincenz něco psal, Karl mezi tím vzal právě do ruky tu sekeru, či nějaký krumpáč, ten nástroj, kterým chtěl udeřit Vincenza do hlavy a tím ho zabít. Tím, že se Vincenz otočil, na pár vteřinek ani ne, prostě viděl, že drží v ruce Karl něco a že se rozmachuje proti němu, takže na poslední chvíli uhnul hlavou, díky tomu ho nezasáhl Karl plnou ranou, ale právě mu rozřízl ten spánek. Chvíli se tam přetahovali o tu zbraň, nakonec Vincenz vytrhl tu sekeru z ruky Karlovi a právě utíkal rychle pryč z domu. Takže to vypadalo tak jako zvláštně, že jo, když tam běží v noci potom ten mladík se zakrvaceným obličejem a navíc má ten nástroj v ruce a vykřikuje, že Karl Denke, ten nejhodnější z nejhodnějších, co tady žije, tak ho napadl a snažil se ho zabít. Že tohle byla ta verze oběti. Opravdu zvláštní je, a je to smutné, že mu nikdo nevěřil a nejen, že mu nikdo nevěřil, spousta lidí ho dokonce začala napadat, nejenom slovně, že je to lhář, že z nějakého důvodu prostě chce uškodit Denkovi a že jak si to může dovolit a že je to opilec. Zaměřili se na tu oběť, místo aby se zaměřili na pachatele. Ale abych se vrátila na tu linku, kde jsme skončili předtím, nakonec šli si promluvit i s Denkem, vzali ho na policejní stanici. Asi to byla vazební cela, byl prostě v celé a tam měl počkat, než přijede vyšetřovatel a bude s ním mluvit. Nicméně Karl na nikoho nečekal. Karl rozhodně na nikoho nečekal, protože jen o několik hodin později, když ho přišli zkontrolovat, zjistili, že Karl Denke spáchal v té celé sebevraždu a oběsil se. Zdroje uvádějí různé způsoby, jakým se oběsil. Někdo tvrdí, že se oběsil na kapesníku, někdo tvrdí, že se oběsil na tkaničkách. Karl Denke nechtěl dát nikomu možnost, aby ho vyslýchali, a aby musel říct všechny detaily. Policie se rozhodla prohledat i jeho dům, aby zjistilo, jestli třeba nezjistí více informací, když se podívají vlastně jakoby na místo činu, kde k tomu útoku došlo. A myslím si, že to pro ně byl velmi nemilý objev a šokující zprávy, které se později dostaly ven. První, na co policisté narazili, když vstoupili do Denkeova domu, byl zápach. Byla to taková kombinace rozkládajícího se masa, octu a podobných věcí, což policii tak úplně ještě nezalarmovalo vzhledem k tomu, zase Denke pracoval s masem, vepřovým masem a jeho nejčastějším zbožím bylo nakládané maso, takže policisté řekli, dobře, prostě je to asi ten ocet, do kterého nakládá maso. Procházeli postupně tím domem, nacházeli v domě různé sklenice právě s tím nakládaným masem, nebo našli různé vytvořené výrobky z kůže, ať už to byly šle, nebo pásky, nebo jiné různé věci. Stále nic, co by bylo až tak úplně zvláštní. Nicméně, když policisté dorazili do jeho kuchyně, tak se jeden z policistů podíval na kuchyňskou linku, kde byla taková miska a když se do té misky podíval pořádně, tak si uvědomil, že se kouká na misku plnou zubů. V té chvíli si ještě nemohl být 100% jistý, že to nejsou zuby vepřové. Pokračovali dál a když otevřeli šatník pana Denkeho, tak nalezli spoustu mužských kousků oblečení, které byly velmi často potřísněné krví. To už nebylo úplně normální. Navíc při dalším a dalším ohledání našli více a více hrůzných věcí. Policie postupně našla nejenom to oblečení, které evidentně patřilo mnoha různým lidem, měli různé velikosti a podobně, byly často potřístěné krví, také našli osobní doklady minimálně 20 různých lidí. Navíc v jedné z místností také našli velké množství kostí. Ze začátku si opět mysleli, že jsou to kosti vepřové, nicméně velmi rychle po ohledání té hromady zjistili, že se rozhodně nejedná o kosti vepřové, nicméně o kosti lidské. A asi ten možná, i když těžko říct, této chvíli už to asi muselo být dost hrozné cokoliv, ale mně přijde skoro tak nejhorší,
je zahradní dům, ve kterém našli právě ty kožedělné výrobky a jakési trofeje, dá se říct. Policisté vzali jednu z těch sklenic s tím nakládaným vepřovým, aby zjistili, jestli je to vepřové nebo ne. Ukázalo se, že to maso opravdu bylo lidského původu, nebylo to vepřové. Takže ty lidi zabil, rozřezal, s největší pravděpodobností sám snědl, ale hlavně je chystal na prodej a prodával jiným lidem s tím, že tvrdil, že je to vepřové. V tom zahradním domku také našli právě ty různé výrobky. Zmiňovala jsem pásky, byly tam šle, dokonce, a to mně přijde hrozné, vzal proutěné košíky, do kterých vpletl proužky lidské kůže. Tyto košíky, jak stejně jako všechno ostatní, prodával právě na trzích spolu s tím masem. Navíc policie nalezla jeho zápisník, který byl velmi důležitý, protože on si velmi pedantským způsobem zapisoval datumy a seznam svých obětí. Bylo tam celkem 31 jmen, s tím, že to poslední jméno bylo jméno Oliviera, který nakonec unikl. U každého jména bylo i datum, takže s největší pravděpodobností datum, kdy tu oběť zabil, ale co bylo takové zvrácené, byla tam také uvedena vždy váha. Takže váha nebo množství toho masa, které z těch jednotlivých lidí dostal. Podle toho seznamu Karl se zaměřoval hlavně na muže, ale byly mezi těmito obětmi, tak byly i 4 ženská jména. A podle těchto zápisů, mimochodem, právě bylo vidět, že jeho vražedné běsnění a vůbec tady ten jeho celý obchod, asi by to tak nazval on, započal už v roce 1903. Takže přes 20 let mu tohle to procházelo, aniž by si nikdo něčeho všiml. A to měl celý dům, který byl obydlený různými lidmi. Sousedé nikdy si ničeho nevšimli. Sem tam předpokládám, že možná přišli a zaklepali mu na dveře s tím, že to tam hrozně páchne. A předpokládám, že Denke měl na to vždycky velmi dobrou výmluvu. Dokonce i když prý v noci vyléval z velkých kádí spousty a spousty krve, tak to nikomu nepřišlo zvláštní, protože v té době, jak jsem zmínila, lidé měli docela problémy sehnat si jídlo a zvláště maso bylo něco, co jen tak nikdo neměl. A spousta lidí se v té době uchylovala k odchytu a k zabíjení potulných psů. Což sice oficiálně také nebylo legální, ale přece nikdo nepůjde a nenapráská zrovna Karla, který je tak hodný ke všem ostatním. A evidentně se prostě o to maso i podělí. Takže když tohle to všechno vyplynulo na povrch, tak samozřejmě nastal šok. Celé obyvatelstvo města tak bylo naprosto v šoku, protože v té době zrovna již zmiňovaný Fritz Haarmann byl odsouzen a byl na něm vykonán trest smrti. Ale nikdo si nedokázal představit, že by v tomto menším městečku, které bylo takové milé, uzavřené, prostě všichni se znali mezi sebou, že by někdo takový mohl žít u nich. A navíc, že by to byl někdo takový, kdo byl pilířem celé komunity, kdo byl v církvi, kdo hrál v kostele na varhany. Tady dokážete si představit, že zvláště protisk, to bylo naprosté nebe, protože do toho mohli začít natahovat politiku, mohli to všechno svádět na vládu, že podívejte se, chudáček, další taková oběť dnešní společnosti a toho, jak nás vláda přivedla až na samotné dno, protože lidi nemají peníze, lidi nemají ani co jíst a jsou donuceni dělat takovéhle zvrhlosti, aby vůbec mohli přežít. Opravdu neuvěřitelné, ale ten místní tisk v té době to dokázal otočit a vlastně jak kdyby obhajovat to, co Denke udělal, což je docela šílené. Vzhledem k tomu, že Denke se oběsil v celé ještě předtím, než vůbec mohl s ním jakýkoliv vyšetřovatel pořádně probrat, co se dělo, po případě zjistit jeho motivy a vůbec zjistit celou pravdu, můžeme se jenom víceméně dohadovat, jak to doopravdy bylo. S největší pravděpodobností na základě výpovědi Oliviera víceméně předpokládáme, že to takhle všechno se udělalo stejně. Je to takový nejjednodušší způsob, prostě přijde mu tam někdo, kdo potřebuje práci a přístřeší, Denke ho vezme dovnitř, nabídne mu práci, k
klidně s tím psaním toho dopisu mohl to zkusit vícekrát, protože vypadalo, že už to měl trošičku jakoby naučené, že to byl takový scénář, podle kterého víceméně jel. Měl obchod, který byl víceméně řeznictvím, takže měl i místo, kde se mohl toho těla zbavit. Nejenže zneužil situaci těch lidí, nejenže je zabil, ale ještě z nich dostal peníze. Šílenost. Přesný počet jeho obětí není úplně znám. Podle jeho zápisku by se mělo jednat o 31 obětí, respektive o 30 obětí a pokus o vraždu. Nicméně, když policie dávala dohromady všechny ty ostatky lidí, které nalezly na místě činu, ty osobní doklady, to oblečení, nebáli se odhadnout to až na 42 obětí. Ať už to bylo 30 nebo 40, nebo nedej bože ještě více, i jeden je moc. Moc mi tenhle ten příběh Karla Denkeho připomněl jednoho z nejznámějších sériových vrahů vůbec, a to Eda Geena. Pokud jste o něm slyšeli, tak přesně víte, co tím myslím. Protože když jsem začala hledat ty informace a detaily, tak úplně mi to prostě přišlo jako linka právě amerických policistů, kteří nalezli dům Eda Geena a všechno to, co dělal. Takže ačkoliv figuroval úplně za mořem, mimochodem v hodně podobné době jako Karl Denke, ty společné faktory jich tam docela dost. Takže tohle byl celý docela hrůzný příběh Karla Denkeho, Papa Denkeho, který byl na první pohled naprosto bezúhonným mužem, který pomáhal ostatním. V realitě to byla bestie, která zabíjela lidi, ještě aby z nich poté dostala peníze. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, že jsem vás úplně moc neznechutila. Já se to nemůžu, oni prostě takový jsou. A když se snažím nezacházet do úplně moc velkých detailů, tak není to úplně pro každého. To docela jako chápu. Já vám moc děkuji za čas strávený u mého videa dnes. Mějte se krásně, dávejte na sebe pozor a my se zase uvidíme u dalšího dílu. Zatím ahoj!